Takže poslední dobou mám obrovský hlad. Při každé příležitosti bych něco zakousnul. Velký problém ale je, že mi díky tomu docházejí peníze. A už skoro žádné nemám. A proto si musím najít nějakou práci. Jde se na to. Zkoušel jsem toho hodně. Třeba jsem sekal lidem trávník. Tam mě vyhodili. Nevím proč. Prej jsem neměl dobré vybavení. Pak jsem zkusil dělat taxikáře. Dobrý den, kam to bude? Do nemocnice, prosím. Hned to bude, pane. To bude za 500. Tohle taky nevyšlo. Už mi strašně kručelo v břiše. Poslední jídlo jsem měl před 5 minutami. Tak to jsem dopadl. Když tu najednou mi přišla notifikace. Čau Ataku, máš dobrý videa. A já si vzpomněl, že jsem youtuber. No a teď vypadám takhle. Dej odběr, ať nemám hlad. Cus.